Světla večírku tančila kolem nás, když jsem poprvé zahlédl Amálii. Stála přes celou místnost, její blonděté vlasy jí splývaly přes ramena, smála se s partou přátel. Její přítomnost byla magická, sebevědomá, inteligentní, způsob, jakým si získávala pozornost, aniž by se o to snažila. Něco na ní lidi přitahovalo, včetně mě, jako mury k neodolatelnému plameni. Kdo je to? Zeptal jsem se svého kamaráda Radka, nemohl jsem od ní odtrhnout oči. Srdce mi bušilo s neznámou intenzitou, která mě překvapila. Radek sledoval můj pohled a s vědomým úsměvem se zasmál. To je Amálie Kovářová. Dělá s Janou na marketingu. Chceš se seznámit? Poplácel mě lehce po rameni, už dávno vycítil mé okouzlení. Přikývl jsem, najednou jsem se cítil jako teenager, navzdory mým 34 letům na manažerské pozici. Narovnal jsem si kravatu a prohrábl si vlasy, zatímco mě Radek vedl přes přeplněný obývací pokoj. S každým krokem blíž k ní se mi zrychloval puls, ústa se mi vysušila a přemýšlel jsem, jestli tato tajemná žena naplní auru, kterou vyzařovala. Amálie, tohle je můj přítel Jakub Novák. Jakub, seznamte se s Amálií. Radekův úvod zněl vzdáleně, skoro jako pod vodou, moje soustředění se zúžilo jen na ni. Když na mě obrátila své pronikavé modré oči, ucítil jsem elektrický výboj procházející celým mým tělem. Natáhla ruku a když se naše prsty dotkly, jiskra spojení, kterou nešlo popřít, přeskočila mezi námi. Ráda vás poznávám, Jakube. Co vás přivádí na Tonyho narozeninovou oslavu? Její hlas byl melodický s náznakem chrapláku, který mi ještě více rozbušil srdce. Něco na způsobu, jakým vyslovila mé jméno, mu dávalo váhu, jako by ho čekala. Radek mě sem dotáhl. Tonyho znám od vysoké. Hráli jsme spolu baseball, odpověděl jsem a zoufale se snažil znít klidněji, než jsem se cítil, ačkoliv teď jsem nesmírně vděčný za pozvání. Sportovec, co? Přijala doušek vína a přes okraj sklenice mě pozorovala s neskrývaným zájmem. Hádám, že pracujete ve financích. Investiční bankovnictví, možná? Zasmál jsem se, překvapený její přesností. Skoro. Investiční bankovnictví v Mercer a Stone. Jak jste to věděla? Mám na čele napsané tabulky. Ukázala na mé sako, prsty se na okamžik zaleskly ve vzduchu blízko mé hrudi, aniž by se mě dotkla. Střih mi to prozradil. Savilerou, že ano. Navíc máte v očích tu hladovou jiskru. Hladovou? Pozvedl jsem obočí, zaujatý jejím hodnocením. Jako někdo, kdo neustále pronásleduje další velký obchod, vysvětlila s malým úsměvem na rtech. Někdo, kdo ví, co chce a nebojí se zatím jít. Její slova mi připadala jako kompliment i výzva zabalená v hedvábném náznaku. Vzduch mezi námi se zdál jiskřit možnostmi. A co vy? Marketing s Janou, slyšel jsem. Naklonil jsem se mírně blíž, přitahován do její orbitu. Ředitelka pro značkovou strategii v Hayes & Partners. Specializuji se na revitalizaci upadajících luxusních značek. Odhrnula si pramen vlasů za ucho a odhalila souhvězdí drobných diamantových pecek stoupajících po oblouku. Je něco hluboce uspokojujícího na tom vzít něco kdysi skvělého a nechat to znovu zazářit. Okamžitě jsme si padli do noty. Vše konverzace plynula bez námahy hodiny, dlouho poté, co Radek odběhl si popovídat s jinými hosty. Amálie byla bystrá, ambiciozní a měla suchý smysl pro humor, který mě držel ve střehu. Dozvěděl jsem se, že mluví 3 jazyky, zdolala Kilimanjaro a dokázala s chirurgickou přesností rozebrat marketingovou strategii společnosti. Na konci večera jsem měl její číslo a slib na večeři později ten týden. Naše námluvy hořely jako lesní požár, pohlcovaly vše v jejich cestě. Amálie mi nevstoupila do života. Padla do něj a s chirurgickou přesností upravila mé priority, až se pevně usadila v centru. Zatímco se předchozí vztahy vyvíjely postupně, náš se zrychlil závratnou intenzitou. Víkendové výlety se proměnily ve spontánní dobrodružství po celém světě. Běžné večeře se staly velkolepými produkcemi v exkluzivních restauracích, kde zařídila všechno až po náš konkrétní stůl. Její vášnivá povaha se projevovala ve veřejných projevech, které občas hraničily s teritoriálními. Označovala si své teritorium dlouhými doteky, přerušovala konverzace s jinými ženami, jemně přesměrovávala mou pozornost, kdykoliv se odchýlila. Zkazila jsi mě pro jiné muže, Jakube Nováku, zašeptala mi dortu jednoho večera po obzvlášť vášnivém setkání v mém bytě.
Její nehty kreslily majetnické vzory po mé hrudi, zatímco na mě hleděla s výrazem, který mísil touhu s něčím, co jsem nedokázal přesně identifikovat. Něco, co se zpětně podobalo spíše triumfu než náklonnosti. Nikdy jsem se takhle necítila. Slyšet ta slova od ženy, která si obvykle udržovala tak pevnou kontrolu, ve mně vzbudilo vlnu mužské pýchy. Držel jsem ji blíž, žasl jsem, jak dokonale ke mně pasuje, ignoroval jsem hlas v zadní části mysli, který šeptal varování. Ten pocit je naprosto oboustranný. Po 6 měsících jsem věděl, že je to ona. Každé ráno jsem se probouzel s ní vedle sebe. Cítil jsem se, jako bych vyhrál nějakou kosmickou loterii. Každý večer, který jsme strávili odděleně, mi nechal odpočítávat minuty, dokud ji neuvidím. Stala se mou závislostí, mou posedlostí, mým vším. Ačkoliv zpětně možná právě ta intenzita měla být mým prvním varováním. Požádal jsem ji o ruku během soukromé plavby jachtou kolem Madridu, střpitící se siluetou města za námi, když jsem klekl na jedno koleno. Diamantový prsten zachytil zlatou záři západu slunce, třpitil se téměř stejně jasně jako její oči. Amálie Kovářová, úplně si změnila můj svět. Vezmeš si mě? Zadržel jsem dech a sledoval emoce stékající po její krásné tváři. Či se jí zalily slzami, když přikývla, zprvu příliš dojatá, aby promluvila. Když konečně našla hlas, zněl rozechvěle emocemi, které jsem od ní nikdy předtím neslyšel. Ano, Jakube. 1000krát ano. Nasunul jsem jí 3karátový diamant na prst a když jsme se objali, cítil jsem se úplný. Perfekcionista ve mně konečně našel svou dokonalou polovičku. Nebo jsem si to alespoň myslel. Svatba byla přesně taková, jakou si Amálie vysnila. Elegantní událost v hotelu Plaza pro 250 hostů, květiny přivezené z Holandska a 7patrový dort, který stál víc než moje první auto. Extravagance mi nevadila. Vidět jí šťastnou bylo vše, na čem mi záleželo. Během našeho prvního tance jako manžela jsem jí šeptal sliby věčné oddanosti do ucha, s každým vláknem mé bytosti věřil, že vzdorujeme nepřízni osudu selhávajících manželství a odcizení. Navždy, Amálie, jsem navždy tvůj, slíbil jsem. Stiskla mě pevněji. Nikdy mě neopouštěj, Jakube. Nemohla bych to snést. První roky manželství byly blažené. Koupili jsme si dům v Brooklyn Heights a strávili víkendy jeho společnou renovací, hravě se dohadovali o barvách a uspořádání nábytku. Pořádali jsme večeře pro přátele, cestovali na exotická místa během svátku a podporovali jsme se v kariérních ambicích. Všichni nám záviděli náš vztah. Mostní pár, který to všechno zvládl vyřešit, poznamenal můj kolega Marek během jedné z našich večeří, když nás pozoroval, jak se v dokonalé synchronii pohybujeme při přípravě dezertu. Tajemství je oženit se s nejlepším přítelem, odpověděl jsem, zachytil jsem Amálien pohled přes kuchyň a ucítil ten známý chvění v hrudi. Poslala mi polibek a všechno se na světě zdálo v pořádku. Ale dokonalost, jak jsem později zjistil, je často jen iluze pečlivě vytvořená k zakrytí prasklin, které se tvoří pod povrchem. První vlasové praskliny se objevily tak jemně, že jsem je téměř přehlédl. Začalo to nevinnými otázkami o mém dni. S kým jsi dnes obědval? Zeptala se Amálie, když jsme připravovali večeři, její tón byl neformální, ale její oči byly ostražité. Jen pár kolegů z obchodního patra, odpověděl jsem, aniž bych si toho moc všímal. Někdo konkrétní? Nějaká žena? Její nůž se uprostřed sekání zastavil a čekal na mou odpověď. Zasmál jsem se. Jen tým, nic vzrušujícího. Ale otázky se stávaly častějšími, naléhavějšími. Chtěla vědět přesně, s kým se scházím, jak dlouho schůzky trvají, proč musím chodit na drinky s klienty. Zpočátku jsem považoval její zájem za rozkošný, dokonce lichotivý. Moje krásná žena chtěla znát každý detail mého dne. Postupně se však výslechy staly únavnými, každá otázka se cítila méně jako zájem a více jako podezření. Jednoho večera, když jsem se vrátil z pracovní večeře, která se protáhla, jsem našel Amálii sedět v tmavém obývacím pokoji a čekat. Jen jediná lampa osvětlovala její strnulou siluetu, vrhala dramatické stíny na její tvář, které její krásu dělaly téměř strašidelnou. Je skoro půlnoc, Jakube, řekla, její hlas byl znepokojivě klidný. Má na sobě černý hedvábný župan, který jsem jí přivezl z Japonska, ale místo očekávaného vítaného pohledu vypadala jako soudce připravující se na vynesení rozsudku. Já vím. Omlouvám se.
Klient se nemohl přestat povídat a potřebovali jsme uzavřít tuto dohodu. Povolil jsem si kravatu, vyčerpaný 4hodinovou večeří s potenciálními investory. Vše, co jsem chtěl, bylo sprcha a spánek, ne další konfrontace. S jakým klientem? Její nehty bubnovaly pomalý, rozvážný rytmus proti křišťálové sklenici v ruce. Westbrook Capital. Říkal jsem ti o té večeři včera. Sundal jsem si sako a bojoval s narůstající podrážděností. Zůstala stát ruce skřížené na obraně přes hruď. Říkal si, že budeš doma do 10. Já vím a 2krát jsem ti napsal, že se to protáhne. Vytáhl jsem telefon, abych jí ukázal zprávy, ale odmítavě mávla rukou. Kdo další tam byl? Její hlas nabral tu nebezpečně hladkou kvalitu, kterou jsem začal rozpoznávat jako potíž. Povzdechl jsem si, moje trpělivost se po již tak náročném večeru tenčila. Celý tým Marek, David, Petr a Jennifer. Její oči se zúžily při zmínce o jménu Jennifer. Modrý led tvrdnoucí na ocel. Jennifer tam byla. V textovce jsi to nezmínil. Protože na tom nezáleží. Je to kolegyně. Daná kolegyně se 3 dětmi, mimochodem. Obranný tón v mém hlase mě překvapil i mě samotného. Nelíbí se mi, kolik s ní trávíš času. Amálie se přiblížila. Její parfém, obvykle opojný, nyní působil jaksi tísnivě. Je hlavní finanční analytičkou tohoto projektu. Pracujeme spolu. To je vše. Snažil jsem se udržet hlas vyrovnaný, zatímco se únava a frustrace bojovaly uvnitř mě. Amálie si odfrkla ostrý zvuk v našem vkusně zařízeném obývacím pokoji. Viděla jsem, jak se na tebe dívá na firemních večírcích. Jak se vždycky snaží stát příliš blízko, dotknout se tvé paže, když se směje tvým tipům. To je směšné. Jdu spát. Prošel jsem kolem ní směrem ke schodům, neschopen pokračovat konverzaci, která mi připadala stále iracionálnější. Ještě jsme si o tom nepromluvili, Jakube. Její slova mě následovala po schodech jako hrozba, ale já jsem skončil alespoň pro ten večer. Tyto hádky se stávaly častějšími s týdny, které se proměnily v měsíce, ale já jsem to přičítal stresu. Amálina firma procházela restrukturalizací a ona se obávala o svou pozici. Snažil jsem se být chápavý, ujišťoval jsem ji, že mezi námi je vše v pořádku. Dokonce jsem omezil klientovi večeře, kdykoliv to bylo možné, a ujistil jsem se, že jí posílám aktualizace během večera, když se jim nemohl vyhnout. Hluboko uvnitř však začalo doutnat rozhořčení. Tichý, vytrvalý hlas zpochybňující, proč potřebuji účtovat každou minutu pryč z domova jako teenager porušující zákaz vycházení. Pak přišla příležitost, která měla všechno změnit. Jakube, mohl byste mě vidět ve vaší kanceláři? Zavolal můj šéf Richard jedno pondělní ráno, jeho hlas nesl přes celou obchodní místnost. Ostatní manažeři na mě zvědavě koukali. Předvolání do Richardovy kanceláře bylo zřídka neformální. Uvnitř jeho rohového úřadu s panoramatickým výhledem na Madrid se Richard pustil rovnou k věci, prsty spojené pod bradou, zatímco mě hodnotil. Rozšiřujeme naše asijské trhy a chci, abyste to vedl. Znamená to samozřejmě podstatné povýšení, starší viceprezident s odpovídajícím platovým ohodnocením. Jeho oči se leskly vědomím, co to bude znamenat pro mou kariéru. Se mi bušilo vzrušením. Tohle jsem si přál roky. Velký zlom, hra měnící se pozice. Pozice by téměř zdvojnásobila můj již tak podstatný plat a postavila by mě na přímou cestu k případnému partnerství. Háček je v tom, že byste musel do Hongkongu a Singapuru čtvrtletně cestovat alespoň na týden. Myslíte, že byste to zvládl? Richard pečlivě sledoval mou reakci, zjevně očekával nadšení. Absolutně, řekl jsem bez váhání, už jsem si představoval možnosti. Kdy začnu? Ten večer jsem domů přinesl drahý šampaňské a Amálin oblíbený dezert z cukrárny, kterou milovala, malinový čokoládový mus dort, o kterém tvrdila, že je lepší než sex. Vše jsem dokonale naranžoval na náš jídelní stůl, doplněný o její oblíbené čerstvé květiny. Co je za příležitost? Zeptala se, když vešla do jídelny, oči se jí rozšířily nad okázalým displejem. Největší povýšení mé kariéry. Nemohl jsem udržet vzrušení ve svém hlase, když jsem odzátkoval láhev a s uspokojivým zvukem ji poslal přes místnost. Její tvář se zpočátku rozářila, skutečné potěšení osvětlilo její rysy. Jakube, to je neuvěřitelné.
Řekni mi všechno. Vysvětlil jsem jí novou pozici odpovědnosti, významné zvýšení platu. Její úsměv se s každým detailem rozšířil, dokud jsem nezmínil požadavky na cestování. Čtvrtletní cesty do Asie na týden nebo déle. Její úsměv zakolísal, světlo v jejich očích pohaslo, jako by někdo hodil vypínač. Je to součást práce. Budu dohlížet na naši expanzi na rozvíjející se trhy. Sáhl jsem po její ruce přes stůl, ale ona ji jemně stáhla, aby si upravila ubrousek. Vzala si malý doušek šampaňského, její nadšení viditelně sláblo s každou uplynulou sekundou. To je hodně času pryč z domova. Je to jen 4krát ročně, lásko. A tohle povýšení znamená, že bychom konečně mohli začít uvažovat o tom dovolenkovém domě na horách, který si chtěla. Možná bychom mohli i začít plánovat rodinu. Dodal jsem poslední část s nadějí, protože jsem věděl, že v poslední době častěji zmiňuje děti. Pomalu přikývla, nuceně se usmála, ale úsměv jí nedosáhl k očím. Samozřejmě jsem na tebe hrdá. Připili jsme si a jedli dezert, ale večer ztratil svou slavnostní atmosféru. Snažil jsem se ignorovat to nepříjemné pocity, že Amálie nebyla tak šťastná pro mě, jak předstírala. Když se lehce dotýkala svého dortu, pečlivěji jsem ji sledoval, všiml jsem si, jak se jí čelist téměř neznatelně stahuje, jak se její obvykle ladné pohyby staly lehce strnulými. Ten pohled jsem už viděl obvykle těsně předtím, než se rozpoutá bouře. Týdny před mou první mezinárodní cestou byly napjaté. Amálie se stávala čím dál rozrušenější, kontrolovala mé balení, zpochybňovala itinerář, navrhovala, abych požádal o méně dní v zahraničí. Co mělo být vzrušujícím profesním milníkem, se stalo zdrojem neustálého tření. Opravdu potřebuješ 6 košil na cestu? Kolik schůzek máš vlastně naplánovaných? Znášela se nad mým kufrem a přeskupovala věci, které jsem už pečlivě zorganizoval. Chci být připravený, lásko, víš to. Jemně jsem odstranil její ruce od mého zavazadla. A proč přesně musí být Jennifer na této cestě? Nemohl by to Marek zvládnout finanční prezentace? Její hlas klesl do té nebezpečně hedvábné tóniny. Pomalu jsem vydechl, počítal jsem do 5 v hlavě, než jsem odpověděl. Jennifer navrhla celou finanční strategii pro asijskou expanzi. Musí ji osobně prezentovat. Jistě, že musí, zamumlala Amálie a otočila se, aby srovnala věci na naší komodě, které už byly dokonale srovnané. Nemůžu změnit harmonogram, lásko. Tyto schůzky byly domluveny měsíce dopředu s manažery, kteří létají z celé Asie. Snažil jsem se udržet rozumný tón, i když frustrace narůstala každou hodinou. Nemůže tam místo tebe jet někdo jiný, jen poprvé? Otočila se na mě, zranitelnost na okamžik nahradila hněv v jejím výrazu. Od svatby jsme nikdy nebyli odděleni déle než 2 dny. Takhle to nefunguje. Teď vedu divizi. To je moje zodpovědnost. Zjemnil jsem hlas a snažil se dosáhnout k ženě, do které jsem se zamiloval, spíše než k této podezřívavé cizince, kterou se stávala. Bude to v pořádku. Budu volat každý večer. Noc před mým odletem věci eskalovaly. Dělal jsem poslední kontrolu svého pasu a cestovních dokladů, když Amálie zabouchla dveře ložnice, až jsem se lekl. Nerozumím, proč to děláte tak složité, řekl jsem, zatímco jsem s větší silou než nutné zapínal kufr. Tohle je pro mou kariéru, pro nás obrovské. Amálie stála u dveří ložnice, ruce pevně skřížené na hrudi. Oči měla zarudlé, ať už od slz nebo od hněvu, nedokázal jsem říct. Jen si myslím, že jste to se mnou měl probrat, než jste to přijal. Probrat co? Jestli mám vzít velké povýšení. Můj hlas se zvedl navzdory mé nejlepší snaze zůstat klidný. To cestování, Jakube. Čas pryč z domova. Od mě. Přiblížila se, její hlas klesl do naléhavého šepotu. Nevidíte? Všechno se mění. Protřel jsem si vlasy, naprosto vyčerpaný. Je to pracovní cesta, nedovolená. Budu na schůzkách od rána do večera. Videokonference, jednání o smlouvách, analýza trhu, stěží exotické dobrodružství, jaké si představujete. Z Jennifer její hlas měl obvinující tón, který mi zvýšil krevní tlak. Jméno viselo ve vzduchu mezi námi, zatížené implikacemi, které se zdály stále urážlivější. Na noc s Jennifer a s Markem, Davidem, celým týmem, plus desítkami klientů a partnerů. Co přesně naznačujete?
Snažil jsem se udržet hlas vyrovnaný, i když hněv nebezpečně bublal na povrchu. Viděla jsem, jak vám píše v kteroukoliv hodinu. Amálie zvedla bradu vzdorovitě. Vytáhl jsem telefon a s rozvážnými pohyby ho odemkl. Chcete vidět texty? Jsou všechny o práci, projekcích příjmů, tržních analýzách, osnovách prezentací. Nezrovna materiál pro vášnivé románky. Mávla rukou odmítavě. Nemusím je vidět. Vím, co se děje na těchto pracovních cestách. Pití v hotelovém baru, noční strategická sezení v něčím pokoji. Manžel mé kamarádky Sophie měl nevinnou pracovní cestu do Londýna a vrátil se s rtěnkou na límečku. Tohle není ono a vy to víte. Sedl jsem si na okraj postele, najednou naprosto unavený stejnou kruhovou argumentací. Nejsem manžel Sophie a tahle paranoja není zdravá, lásko. Paranoja? To nazýváte tím, když se žena obává, že její manžel tráví týden v luxusních hotelech se svou atraktivní kolegyní? Její hlas se lehce třásl. Se tu doopravdy děje, Amálie? Podíval jsem se na ni, snažil jsem se vidět za hněvem k ženě, o které jsem věděl, že tam někde stále je. Na okamžik byla ticho, její obranné držení těla se téměř neznatelně změkčilo. Pak řekla malým hlasem, bojím se čeho? Sáhl jsem po její ruce, ulevilo se mi, když ji nestáhla. Ztráty vás, že si uvědomíte, že existuje celý svět plný žen, které nemají moje břemena, moje nejistoty, ženy, které by vás mohly udělat šťastnější než já. Její zranitelnost byla syrová, ach, bolestivá na pohled. Změkl jsem, vstal jsem, abych ji objal. To se nestane. Miluju tě, lásko. Jen tebe. Opřela si hlavu o mé hrudi, její slzy mi semáčely košily. Pak nechoď, nebo mě nech jít s tebou. Víš, že ani jedno z toho nemůžu udělat. Tato cesta je důležitá. Pohladil se mi po vlasech a doufal, že jsme konečně dosáhli průlomu. Pak se odtáhla. Její zranitelnost nahradil studený hněv tak rychle, že mi to způsobilo emoční šok. Důležitější než naše manželství. To není fér. Ustoupil jsem. Chvilkové spojení se rozbilo. Život není fér, Jakube. Šla ke své straně postele a posadila se, záda strnulá. Pokud zítra nastoupíš do toho letadla, věci se mezi námi změní. Je to hrozba? Slova unikla dřív, než jsem je mohl utlumit. Podívala se mi přímo do očí, její pohled byl znepokojivě pevný. Je to fakt. Musíš se rozhodnout, co je pro tebe důležitější. Tvoje drahocenná kariéra nebo tvoje žena. Zíral jsem na ní šokovaný ultimátem. Neměl bych si vybírat, ale ty ano. Otočila se ode mě a odvrátila se elegantní linií svého hřbetu jako zeď. A pokud si vybereš špatně, nečekej, že až se vrátíš, bude všechno stejné. Co to přesně znamená? Zlověstný pocit se mi usadil v žaludku. Pokrčila rameny, gesto tak neformální, že působilo vypočítavě, aby mě rozuřilo. Zjisti si to. Tu noc jsme spali na opačných stranách postele, mezi námi chladná propast. Převaloval jsem se, přehrával jsem si její slova v hlavě. Ráno jsem byl vyčerpaný, ale odhodlaný. Nenechám se citově vydírat ani tou ženou, kterou jsem miloval. Moje první mezinárodní cesta byla obrovským úspěchem. Navzdory mému osobnímu rozrušení jsme zajistili partnerství se 2 hlavními finančními institucemi v Hongkongu a položili základy pro expanzi na rozvíjející se trhy v jihovýchodní Asii. Tím oslavoval náš poslední večer v luxusní restauraci s výhledem na Victoria Harbour. Světla města odrážející se na tmavé vodě jako milion roztroušených hvězd. Na Jakuba pozvedl Marek svou sklenici. Kdo uzavřel víc obchodů za týden, než většina lidí za čtvrtletí? Všichni si cinkali sklenicemi a Jennifer dodala, nové morské kanceláři by se mělo dát pozor. Hongkong vás možná ukradne natrvalo. Zasmál jsem se, ale má mysl bloudila k Amálii. Volal jsem jí každý večer, jak jsem slíbil, ale naše konverzace byly napjaté, formální. Ptala se na schůzky, ale projevovala malý zájem o mé odpovědi. Když jsem zmínil návrat domů, odpověděla nesouhlasným HMMem. Navzdory profesnímu triumfu rostl pocit hrůzy, jak se blížil můj návratový let. Co budu nacházet doma? Vášnivou, brilantní ženu, kterou jsem si vzal, nebo podezřívavou, kontrolující osobu, kterou se zdála stávat.
Zpátky v New Yorku jsem dorazil domů pozdě, trpěl jsem jet lagem, ale dychtivý vidět svou ženu. Dům byl bezvadný, jako by v něm nikdo celý týden nebydlel. Každý povrch se leskl, každý předmět umístěn s matematickou přesností. Amálie seděla u kuchyňského pultu a popíjela červené víno a procházela svůj telefon. Má na sobě černé šaty, které jsem nepoznal, její vlasy a make-up byly bezchybné navzdory pozdní hodině. Ahoj, řekl jsem, odložil jsem tašky a přistoupil k ní, abych ji políbil. Známá vůně jejího parfému mě zasáhla vlnou touhy. Navzdory všemu jsem jí hrozně chyběl. Otočila obličej, takže mé rty dopadly na její tvář místo na její ústa. Jaký byl tvůj let? Její tón by mohl zmrazit vodku. Dlouhý, ale cesta byla neuvěřitelná. Překonali jsme všechny naše cíle. Pokusil jsem se o nadšení, doufaje, že proniknu její ledové chování. To je hezké. Její tón byl plochý, nezaujatý, jak dál procházela tím, co ji na obrazovce zaujalo. Nalil jsem si sklenici vody a snažil se navigovat její náladu. Přinesl jsem ti něco. Vytáhl jsem malý nefritový náramek z sametového pouzdra, kus, který jsem našel na místním trhu a myslel jsem, že by se perfektně hodil k jejím očím. Prodejce mě ujistil, že je to císařský nefrit, nejvyšší kvality, s příběhem o tom, že kdysi patřil milované ženě hongkongského obchodníka. Podívala se na něj, aniž by ho vzala, její výraz zůstal nezměněn. Díky. Nechceš si ho vyzkoušet? Podržel jsem ho k ní, stále víc znepokojený cizinkou, kterou se moje žena stala. Možná později. Jsem unavená. Konečně odložila telefon, ale jen aby si vzala další doušek vína. Položil jsem náramek, moje trpělivost slábla po 20 hodinách cestování a emocionálním napětí naší situace. Co se děje, lásko? Stále se kvůli tomuhle výletu hádáme? Konečně se podívala z telefonu. Neschádám se kvůli ničemu. Rozhodla ses. Moje volba byla dělat svou práci. Práci, která platí za tento dům, za tvé nákupní zvyky, za životní styl, který si oba užíváme. Frustrace se vsákla do mého hlasu navzdory mé nejlepší snaze. Takže teď jsem materialistka. To říkáš? Její oči se nebezpečně zableskly. Ne, to neříkám. Říkám, že jsme dospělí s kariérou a občas kariéra vyžaduje cestování. Tvá kariéra, ne moje. Vypila svou sklenici vína a okamžitě si ji znovu naplnila z téměř prázdné láhve vedle sebe. Jen proto, že tvoje společnost nemá mezinárodní pobočky. Kdyby měla, podpořila bych tvé cestování. Snažil jsem se s ní domluvit, i když to působilo stále feudálně. Hořce se zasmála. Jistě bys to udělala. Udělala. To dělají partneři. Podporují ambice toho druhého. Jsem praštil pěstí do pultu, zoufale jsem se snažil, aby to pochopila. Vstala a vzala si s sebou víno. Jdu spát. Můžeme pokračovat v této konverzaci, až budeš mít čas přemýšlet o svých prioritách. Moje priority? A co tvoje? Co podpora mě místo trestání za to, že jsem úspěšný? Můj hlas se zvedl, jak frustrace vyvřela, ale už byla na půli cesty po schodech, záměrně mě ignorovala. Tiché cvaknutí našich dveří od ložnice znělo finálněji, než kdyby je zabouchla. Dalších pár týdnů se usadilo do nepříjemného vzorce. Amálie byla chladně zdvořilá a procházela pohyby našeho manželství bez skutečného spojení. Když jsem se v noci k ní natáhl, otočila se, tvrdé o bolestech hlavy nebo vyčerpání. Náš kdysi vášnivý vztah se rozvinul do arktického postoje. Navštěvovali jsme společenské události bok po boku. Prezentovali jsme jednotnou frontu našim přátelům, zatímco jsme v soukromí sotva mluvili. Kontrast mezi našimi veřejnými a soukromými já se stal svým vlastním druhem mučení. Vy dva jste takové vztahové ideály, zaluptala manželka kolegy na charitativním gala večeru, když sledovala, jak se Amálie smála něčemu, co jsem jí zašeptal do ucha. Bezvýznamný komentář učiněný pouze pro vzlet. Pracujeme na tom, odpověděla Amálie s dokonalým úsměvem, který jí nedosahoval k očím. Její ruka mi sevřela paži s trestající silou, nechty se mírně zaryly do mého saka. Později té noci, když jsme se v kamenném tichu svlékali, jsem konečně prolomil. Tohle už nemůžu dělat, lásko. Tahle fraška mě zabíjí. Podívala se na mě prázdně a s nacvičenými pohyby si sundávala diamantové náušnice. Jaká fraška?
Předstíráme, že jsme v pořádku na veřejnosti, zatímco doma mě mrazíš. Pokud mi máš něco říct, prostě to řekni. Povolil jsem si kravatu s frustrovanými pohyby. Řekla jsem všechno, co jsem potřeboval říct. Vybrala si svou kariéru před naším manželstvím. Zmizela ve své skříni, její hlas se linul ven, tlumený designovým oblečením. Důsledky činů, Jakube. Věci se zlomily v deštivém nedělním odpoledni. Kontroloval jsem zprávy pro nadcházející prezentaci, když se Amálie potulovala do mé domácí kanceláře. A na sobě ležérní oblečení, což u ní byla vzácnost, a její tvář byla bez make-upu, takže vypadala mladší, zranitelnější. Musíme si promluvit, řekla a posadila se na okraj mého stolu. Slenice s vodou jí visela z prstů, i když jsem z jejich lehce skleněných očí tušil, že neobsahuje jen vodu. Zavřel jsem svůj laptop a věnoval jí plnou pozornost. Poslouchám. Nemůžu takhle dál žít s tím, že práci stavíš přede mě, přede nás. Její hlas měl nacvičený nádech, jako by tuto řeč nacvičila. Nestavím práci před nás. Buduji kariéru, která zajistí naši budoucnost. Slova zněla opotřebovaně z opakování. Jakou budoucnost? Nikdy nejsi doma. A když jsi rozptýlený, neustále kontroluješ e-maily nebo přijímáš hovory. Položila sklenici, tekutina se nebezpečně blížila k okraji. To není fér. Každý víkend si na nás udělám čas. Ukázal jsem na hromadu zpráv. Ty by počkali do pondělí, ale dělám je teď, abychom si dnes večer mohli dát večeři. Střížila ruce. Pár hodin mezi schůzkami a výlety není manželství, Jakube. Opřel jsem se v židli a studoval ji. Co ode mě chceš, Amálie? Opravdu chci, abys mě prioritizoval. Aby ses vzdal mezinárodních úkolů, abys byl doma do 6:00 každý den, abys mě vzal na dovolené, které neustále odkládáš. Počítala požadavky na svých upravených prstech. A moje kariéra, divize, kterou jsem budovala, tým, který na mě spoléhá. Snažil jsem se potlačit frustraci, aby mě znovu nepřemohla. Někdo jiný to může zvládnout. Vydělali si dost peněz. Víc nepotřebujeme. Mávla odmítavě, jako by mé profesní povinnosti byly triviální nepříjemnosti. Najednou jsem na ní zíral, viděl jsem náš vztah s bolestivou jasností. Tohle není o penězích ani o čase. Tohle je o kontrole. Její oči se zableskly. Promiňte? Chcete mě kontrolovat? Hamidu, koho vidím, jak trávím čas. Děláš to už roky, ale až teď jsem si to uvědomila. Realizace mě zasáhla s ohromující silou. Všechny ty hádky, veškeré to napětí, nebyly o mé práci vůbec. Vstalá barva se jí zvedla na tvářích. To je absurdní. Chci, co by chtěla každá žena. Manžela, který ji dává na první místo. Chceš manžela, který se podvolí tvým rozmarům, který nemá žádný život mimo tebe. Také jsem se postavil neochotený nechat tyčit se nade mnou v tomto zásadním okamžiku. Jestli mě miluješ, budeš se mnou chtít být. Její hlas se zvedl, nabral lehce hysterický tón. Chci s tebou být, ale chci být i sám sebou. Prosazovat své cíle, mít kariéru, ke které jsem se snažil celý svůj dospělý život. Láska by neměla vyžadovat vymazání sebe sama, Amálie. Na okamžik byla ticho, zjevně počítala svůj další tah. Pak přednesla své ultimátum, hlas klesl do drsného šepotu. Je to jednoduché, Jakube. Buď mě začneš dávat na první místo a opravdu na první, nebo se věci mezi námi změní. Co to přesně znamená? I když jsem už tušil její odpověď, naklonila se blízko, záměrně narušovala můj osobní prostor. To znamená žádná další intimita, žádné teplo, žádné my. Budeš mít spolubydlícího, ne ženu. Cítil jsem se, jako by mě uhodila. Zadržuješ náklonnost, abys mě manipulovala k tomu, abych opustil práci. Stanovuji hranice. Podřiď se mi nebo žádná intimita. Tvoje volba. Ultimátum přednesla s chladnou přesností, jako chirurg provádějící řez. V tu chvíli se ve mně něco zlomilo. Do které jsem se zamiloval, partnerka, kterou jsem si myslel, že mám, zmizela před mýma očima, nahrazena někým, koho jsem sotva poznal. Jemné kontroly vyvrcholily touto zjevnou manipulací a najednou jsem viděl celý náš vztah s bolestivou jasností. To není láska, Amálie. To je nátlak.
Můj hlas byl tichý, ale pevný. Říkej si tomu, jak chceš. Otočila se k odchodu. Dej mi vědět, až se rozhodneš. Seděl jsem sám ve své kanceláři hodiny a přemítal jsem každý aspekt našeho vztahu. Způsob, jakým mě postupně izolovala od přátel, které neschvalovala. Jak zpochybňovala každý můj pohyb, každou interakci, jemné komentáře podkopávající mou sebedůvěru, kdykoliv jsem obdržel profesní uznání. Jak jsme se dostali z takové synchronie k tomuto toxickému postoji? Byla vždycky tak kontrolující a já jsem byl příliš slepý, abych to viděl? Nebo mě úspěch změnil způsoby, které jsem nerozpoznal? Večer jsem se rozhodl. Našel jsem Amálii v naší ložnici, jak s precizní přesností třídí svou šperkovnici, uspořádává diamanty a safíry jako generál rozmisťující vojáky. Přemýšlel jsem o tom, co jsi řekla, stál jsem ve dveřích, neochoten vstoupit do toho, co kdysi býval náš sdílený svatostánek. Očekávavě se na mě podívala, už se jí formoval poloviční úsměv. A nebudu manipulován ani kontrolován ani tebou. Slova přicházela snadněji, než jsem čekal, jako by mé podvědomí čekalo roky, až je bude moci vyslovit. Její výraz tvrdl, krásné rysy se zkroutily nevěřícností. Takže tak. Tvoje kariéra pro tebe znamená víc než já. To vůbec není tak. Tohle není o mé kariéře versus ty. Jde o respekt a autonomii. Nemáš právo diktovat mé volby ani používat intimitu jako zbraň. Udržel jsem oční kontakt, odmítal jsem být první, kdo se odvrátí. Jsem tvoje žena. Slova z ní explodovala, ruce se jí sevřely kolem diamantového tenisového náramku, který jsem jí dal k našemu poslednímu výročí. Ano. A já jsem tvůj manžel, ne tvůj zaměstnanec ani tvůj majetek. Zhluboka jsem se nadechl a sklidnil se pro to, co mělo přijít. Miluju tě, Amálie. Od chvíle, co jsme se potkali. Ale nebudu žít za těchto podmínek. Co tím říkáš? Její hlas klesl do šepotu, hněv byl na okamžik nahrazen něčím jako strach. Říkám, že potřebuji prostor, abych přemýšlel o tom, co chci od tohoto vztahu, od svého života. Na nějakou dobu zůstanu v bytě společnosti. Rozhodnutí učiněné jen před několika hodinami už působilo správně způsobem, který mě děsil a zároveň osvobozoval. Stala tak rychle, že se její šperkovnice převrátila, rozházené náušnice a náhrdelníky po komodě jako drahý konfet. Odcházíš ode mě kvůli tomu? Dávám krok zpět. Oba potřebujeme perspektivu. Snažil jsem se udržet hlas jemný navzdory její narůstající hysterii. Pokud odejdeš z těch dveří, neobtěžuj se vrátit, pohrozila, slzy se jí sbíraly v očích. Poznal jsem tu taktiku. Amálie se málo kdy rozplakala, ale když ano, bylo to obvykle vypočítané pro maximální dopad. Podíval jsem se na ní smutně, viděl jsem skrze manipulaci k vyděšené ženě pod ní. To je tvoje volba. Stejně jako zůstat věrný sobě samému je moje. Zbalil jsem si kufr s nezbytnostmi, zatímco ona sledovala v kamenném tichu. Když jsem směřoval ke dveřím, zavolala za mnou, hlas se jí zlomil. Budeš toho litovat, Jakube. Zahazuješ všechno, co jsme vybudovali. Zastavil jsem se, ale neotočil se. Nezachovávám si svou sebereflexi. Je v tom rozdíl. Byt společnosti byl sterilní, neosobní prostor v mrakodrapu blízko kanceláře. Ale nabízel něco, co jsem si neuvědomil, že mi chybí. Klid. Žádné chození po špičkách, žádná napjatá ticha, žádná emoční manipulace. Spal jsem lépe, než jsem spal měsíce, probouzel jsem se bez té úzkosti, která se stala mým stálým společníkem. Amálie mi ty první dny neustále psala, střídala se mezi hněvivými obviněními, slzavými prosbami a občasnými omluvami, které nikdy úplně nepřiznaly skutečné problémy. Zprávy přicházely ve všední hodiny, narušovaly schůzky i spánek. Jak si mě mohl takhle ponížit? Všichni o tom mluví. Prosím, vrať se domů. Tak moc mi chybíš. Zabíjí mě to. Omlouvám se, že jsem byla naštvaná kvůli tvému výletu. Můžeme to vyřešit. Jennifer musí být nadšená, že jsi mě opustil. Už tě utěšuje? Odpovídal jsem zdvořile, ale udržoval jsem si hranice. Potřeboval jsem čas, abych si jasně promyslel mimo její emocionální hurikány. Po prvním týdnu jsem začal vypínat telefon v noci, znovu si nárokoval nepřerušovaný spánek jako první krok k získání zpět svého života.
práci jsem se vrhl na projekty, zůstával jsem pozdě, ne proto, že bych cítil povinnost, ale proto, že jsem si to, co dělám, skutečně užíval. Můj tým si všiml změny. Zdáš se jiný, poznamenala Jennifer jednoho večera, když jsme ukončovali prezentaci. Uvolněnější. Usmál jsem se a uvědomil si, že má pravdu. Jen se soustředím na to, co je důležité. Tvoje žena musí být nadšená z dohody s Westbrook Capital. Jen samotná provize by koupila malý ostrov. Shromáždila své papíry, nevědomá si ironie jejího prohlášení. Zaváhal jsem. Vlastně Amálie a já si dáváme na čas. Jenniferin výraz zaznamenal překvapení, pak opatrnou neutralitu. To mě mrzí. Jsi v pořádku? Dostávám se tam. Upřímně, už to trvalo dlouho. Přiznání působilo jako uvolnění břemene, které jsem tiše nesl roky. Soucitně přikývla. Tyhle věci obvykle jsou. Dej mi vědět, jestli něco potřebuješ, i kdyby to byl jen někdo na skleničku po dlouhém dni. Její nabídka byla zjevně profesionální, kolegiální, přesně ten druh nevinné interakce, kterou Amálie zvrátila do důkazu nevěry. Cítil jsem vlnu hněvu nad tím, jak žárlivost mé ženy otrávila normální pracovní vztahy. 2 týdny po mém dobrovolném exilu Amálie eskalovala svou kampaň. Neohlášeně se objevila v mé kanceláři, oblečená ve formující červené šaty, které přitahovaly každý mužský pohled v budově, když se cílevědomě procházela po obchodní místnosti. Či mé asistentky se rozšířily, když se přiblížila, ale věděla lépe, než se jí pokusit zastavit. Mírová nabídka, řekla Amálie a položila známou tašku na můj stůl. Mě mého oblíbeného oběda z italského podniku, kam jsme často chodili, naplnila kancelář. Můžeme si promluvit? Podíval jsem se na hodinky. Za 20 minut mám schůzku. Přesud ji. Tohle je důležité. Sedla si, aniž by čekala na pozvání, pomalu, záměrně překřížila nohy. Starý já bych okamžitě vyhověl. Nový já se pevně držím. Můžu ti dát 15 minut. Tak se musím připravit. Na okamžik vypadala zaskočená, ale rychle se vzpamatovala. Od něj jsem přemýšlela, Jakube, o nás, o tom, co se pokazilo. A já jsem si udržovala neutrální výraz, i když mi srdce bušilo. Část mě, slabší část, se snažím překonat. Stále toužím po smíření, po návratu do dobrých časů, než nás ovládla a zmanipulovala. A chybíš mi? Dům je bez tebe prázdný. Uvědomuji si teď, že jsem možná byla příliš náročná. Natáhla se přes stůl, aby se dotkla mé ruky, její prsty chladné proti mé kůži. Čekal jsem, tuše, že je toho víc. Bála jsem se tě ztratit, tak jsem se snažila držet příliš pevně. Ale teď vidím, že to byl špatný přístup. Její palec hladil mé klouby, gesto kdysi hluboce známé. Vrať se domů. Můžeme to vyřešit. Její omluva zněla nacvičeně, postrádala upřímnou lítost nad ultimátem, které mě zahnalo. Přesto jsem doufal, že můžeme zachránit něco z trosek našeho manželství. Oceňuji, že to říkáš, lásko, ale ještě nejsem připraven se vrátit domů. Musíme řešit skutečné problémy. Možná s terapeutem. Její tvář se stáhla. Maska pokání sklouzla a odhalila podráždění pod ní. Terapeut, aby řekl cizincům naše soukromé záležitosti. Aby nám pomohl lépe komunikovat, prolomit tyto destruktivní vzorce. Jemně jsem jí vzal ruku, potřeboval jsem fyzickou vzdálenost, abych si udržel emocionální jasnost. Stáhla ruku, jako by se spálila. Omluvila jsem se. Udělala jsem první krok. Co víc chceš? Chci skutečnou změnu, nedočasné ústupky, dokud se nebudeš cítit dostatečně jistě, abys mě zase nezačala ovládat. To není fér. Její hlas se zvedl, přitahoval zvědavé pohledy kolegů procházejících kolem mé skleněné kanceláře. Je to pravda a oba to víme. Vstal jsem a signalizoval konec naší konverzace. Mám tu schůzku, na kterou se musím připravit. Vstala, její záda se úplně sformovala, aby odhalila hněv pod ní. Dobře, zůstaň ve svém osamělém bytě. Uvidíme, jestli mi na tom záleží. Když se vztekle vyřítila ven, moje asistentka strčila hlavu dovnitř. Je všechno v pořádku, pane Nováku? Přikývl jsem, cítil jsem se překvapivě uvolněně. Lepší než v pořádku, vlastně.
Týdny se protáhly na měsíc, pak 2. Amálijina komunikace se změnila z požadavku na sladkou nostalgii, připomínajíc mi naše rané dny, jak jsme byli spolu dobří. Posílala fotografie z našeho líbánek, nechávala hlasové zprávy o romantické večeři, kterou připravovala jen pro případ, že byste se dnes večer rozhodl vrátit domů. Každá zpráva byla dokonale kalibrována, aby vyvolala vzpomínky na šťastnější časy, aby mě přiměla zpochybňovat mé rozhodnutí. Zůstal jsem zdvořilý, ale odtažitý, soustředil jsem se na obnovení svého já mimo náš vztah. Znovu jsem se spojil se starými přáteli, které Amálie nikdy neschvalovala, připojil jsem se k víkendové basketbalové lize a dokonce jsem chodil na improvizační kurzy, což by si byla nelítostně vysmála. Každý malý akt nezávislosti mi připadal jako znovu získávání kousku sebe sama, které jsem postupně odevzdal během manželství. Na jednom z těchto improvizačních workshopů jsem narazil na Kate Novotnou, známou tvář, kterou jsem si nedokázal okamžitě vybavit. Na kaštanové vlasy ostříhané do stylového bobu, výrazné zelené oči a smích, který přitahoval pozornost z dálky. Jakube Nováku. Přistoupila ke mně během přestávky. Myslela jsem, že jsi to ty, Kate. Rozpoznání zapůsobilo. Amálijina kamarádka z Vysoké, že ano? Přikývla a zastrčila si pramen vlasů za ucho. Bývalá kamarádka, vlastně. Rozešli jsme se před lety. To mě mrzí slyšet. Vágně jsem si pamatoval, že Amálie zmínila někoho jménem Kate, která ji zradila, ačkoliv detaily byly nápadně vágní. Pokrčila rameny. Tyhle věci se stávají. Slyšela jsem, že ty a Amálie si dáváte pauzu. Jak to zvládáš? V její otázce byl upřímný zájem, nezvědavost z drbů, se kterou jsem se setkal od jiných vzájemných známých. Něco na jejím přímém přístupu bylo osvěžující po měsících chození po špičkách. Překvapivě dobře. Vlastně to bylo očišťující. Usmála se. Často to tak bývá. Někdy si neuvědomíš, jakou váhu neseš, dokud ji nepoložíš. Chatovali jsme během přestávky a já jsem si užíval její přímý způsob a zvláštní smysl pro humor. Pracovala jako grafická designérka pro velký nakladatelský dům, hodně cestovala po Jižní Americe a sdílela mou vášeň pro obskurní nezávislé filmy. Když skončila hodina, impulzivně jsem se zeptal, jestli by si chtěla dát kávu. To bych ráda, řekla. Ale měla bys něco vědět nejdřív. Co to je? Amálie a já jsme se nerozešli jen tak. Obvinila mě, že se tě snažím zbalit na tvé zásnubní oslavě, což bylo mimochodem naprostá lež. Podívala se mi přímo do očí, její výraz byl upřímný. Zblinkal jsem překvapením. Nikdy o tom nezmínila. Nejsem překvapená. Nebyl to její nejskvělejší okamžik, ale chci být transparentní. Každou interakci mezi námi uvidí jako potvrzení svých podezření. Přemýšlel jsem o tom, pak jsem se rozhodl, že už je mi jedno, co si Amálie myslí. Můj život byl znovu můj. Stále chci tu kávu, zasmála se Kate. Si dejme kávu. Naše nevinná káva se proměnila v večeři, když jsme objevili sdílenou vášeň pro thajské jídlo. Kate byla osvěžující odlišná od Amálie. Uvolněná, kde moje žena byla napjatá, upřímně se zajímala o mé myšlenky, kde Amálie vždycky přesměrovávala konverzace zpět k sobě. Nejdůležitější je, že Kate poslouchala. Opravdu poslouchala, když jsem mluvil. Ježe, co se opravdu stalo mezi tebou a Amálií? Zeptal jsem se přes náš pad thai a zelené curry. Jestli ti nevadí o tom mluvit, povzdechla si Kate a položila hůlky. Byli jsme si blízké na Vysoké, spolubydlící vlastně. Po promoci jsme obě skončili v New Yorku a já jí představila pár kontaktů v její první marketingové práci. Věci byly skvělé až do tvé zásnubní oslavy. Co se stalo? Gratulovala jsem ti. Krátce jsme si povídali o plánech na líbánky. Nic vzdáleně nevhodného. Ale později tu noc mě Amálie zahnala do koupelny, naprosto zuřivá. Řekla, že jsem s tebou flirtovala, že jí vždycky záviděla její vztahy. Kate si při vzpomínce na to zakroutila hlavou. Když jsem to popřela, obvinila mě, že jsem lhářka a řekla, že vždycky věděla, že jí nemůžu věřit. Snažila jsem se to napravit v týdnech poté, ale ona mě už úplně vyřadila. Příběh zněl bolestivě povědomě. To zní jako Amálie. Kate se na mě zamyšleně podívala. Můžu se tě zeptat na něco osobního po tomhle příběhu?
Fér je fér. Byla vždycky tak majetnická, nebo se to vyvinulo postupně? Váženě jsem se zamyslel nad otázkou. Zpětně si myslím, že ty znaky tam vždycky byly, ale bylo snazší je odmítnout jako vášeň nebo ochranitelskost. Eskalovalo to tak postupně, že jsem si toho sotva všiml, dokud mě to nezačalo dusit. Kate přikývla. Obvykle to tak funguje. Vasi nevšimne, že se voda vaří, dokud není příliš pozdě. Z týdny naše přátelství prohloubilo. Kate nikdy netlačila navíc, respektovala limbus mého manželství. Ale zjistil jsem, že se těším na naše konverzace, na snadný smích, který jsme sdíleli. Stala se majákem normality v bouři mého rozchodu, ukázala mi, jak by mohla vypadat zdravá interakce. Nevyhnutelně Amálie zjistila. Zavolala mi ve 3:00 ráno, její slova byla mírně opilá. Takže proto se nevrátíš domů? Máš poměr s Kate Novotnou za mými zády? V posteli jsem se okamžitě vzbudil. Nikdo s nikým nemám poměr, Amálie. Kate a já jsme přátelé. Nelži mi. Stáňa tě viděla jíst večeři v Lotus Thai. Její hlas se zvedl k téměř ječení. Jeli jsme večeři jako přátelé. Nic neskrývám. Udržoval jsem hlas klidný a odmítal jsem se nechat nalákat do další emocionální bitvy. Její smích byl hořký, rozbitý alkoholem a bolestí. Ze všech žen v New Yorku sis musela vybrat mou bývalou kamarádku, která mi vráží nůž do zad. To je záměrná krutost, Jakube. Není to o tobě, Amálie. Ne všechno je o tobě. Sola vyzněla drsněji, než bylo zamýšleno, ale nesla pravdu, kterou jsem postupně poznával. Vždycky chtěla to, co je moje. Nejdřív mou propagaci v Sinclair Media, teď mého manžela. Povzdechl jsem si, vyčerpaný její dramatem. Nikdo nikoho nekrade. Vše manželství bylo v problémech dlouho předtím, než se Kate objevila. Takže připouštíš, že mezi vámi něco je? Její hlas nabral triumfální tón, jako by mě přistihla při přiznání. To jsem neřekl. Ale upřímně, Amálie, i kdyby bylo, jsme odděleni. Vydala jsi ultimátum, pamatuješ? Podřiď se mi nebo žádná intimita. To byla tvá přesná slova. Linka na okamžik zmlkla. Pak řekla, její hlas náhle chladný a přesný. Chci rozvod. Navzdory všemu její slova zasáhla mou hruď. Pokud to chceš, pak si mě k tomu donutila tím, že jsi mě takto ponížila. Nenutila jsi mě. Udělala jsem rozhodnutí o svém vlastním životě poté, co ses mě snažila ovládat. Přel jsem si oči, unavený z kruhových argumentů. Všichni o tom mluví. Chudák Amálie. Její manžel ji opustil kvůli jejímu starému rivalovi z vysoké školy. Její hlas se mírně zlomil na posledních slovech. To se nestalo a vy to víte. Na tom nezáleží, co se skutečně stalo. Na tom záleží, co si lidé myslí. Její hlas stvrdl. Můj právník vás bude kontaktovat. Rozvod se stal bitevním polem, které ukazovalo Amálien talent pro manipulaci. Nezaměstnala jen právníka. Stavila tým, jehož jediným účelem se zdálo být mi peklo. Každé aktivum se stalo sporným územím. Každá konverzace potenciální zbraní. Požadovala náš rekreační dům, přestože si na něj neustále stěžovala, bojovala o vlastnictví uměleckých děl, které dříve nazvala kýčovitým odpadem, a dokonce se pokusila nárokovat mé investice před manželstvím. Psychologická válka se ukázala být ještě brutálnější než finanční. Kontaktovala mé klienty s mlhavými obavami o mou spolehlivost. Vzájemní přátelé dostávali slzavé noční hovory o mé zradě a opuštění, dokud mnozí nevěřili její pečlivě vytvořené narativě. Snášel jsem šepot na oborových akcích, viděl jsem mizící pozvání a sledoval jsem, jak se kolegové chovali nepříjemně. Amálie se zdála být rozhodnuta, že pokud mě nemůže ovládat, zničí mě. Krz bouři Kate zůstala mým útočištěm. Nikdy netlačila navíc, než jsem mohl dát, nikdy nezneužívala mé zranitelnosti. Když jsem po obzvlášť brutálních mediačních jednáních dorazil do jejího bytu, jednoduše otevřela dveře, nalila pití a poslouchala. Její stálá přítomnost mi ukázala, co mi chybělo. Spojení bez manipulace, podpora bez podmínek. 6 měsíců po Amáliině nočním hovoru byl rozvod konečně oficiální. Cítil jsem se lehčí, jako bych svlékl kůži, která mi narostla příliš těsně.
Ten večer jsem požádal Kate, aby se mnou setkala na střešním baru, kde jsme měli naši první skutečnou konverzaci. Na nové začátky, řekl jsem a pozvedl jsem sklenici, zatímco slunce zapadalo nad madridskou siluetou a malovalo město ohnivým zlatem. Cinkla svou sklenicí o mou. Na nalezení svého hlasu. Mám ti něco říct, řekl jsem po chvíli pohodlného ticha. Pozvedla obočí. Zní to vážně. Přijal jsem pozici vedoucího naší západní divize. To znamená přesun do San Franciska. Rozhodnutí bylo finalizováno toho rána. Čistý konec s New Yorkem a celou jeho složitou historií. Její tvář se mírně propadla. Páni, to je velká změna. Je. Zhluboka jsem se nadechl, srdce mi bušilo nervózním očekáváním a přemýšlel jsem, jestli bys nemohla zvážit i ty změnu. Co tím myslíš? Přijď se mnou. Ne na to, abychom spolu žili nebo něco domýšlivého, ale abychom zjistili, jestli to, co mezi námi roste, by mohlo rozkvést na novém místě, daleko od veškeré této historie. Zírala na mě překvapená. Ptáš se, jestli se mám přestěhovat přes celou zemi kvůli vztahu, který jsme ani oficiálně nezačali. Ptám se, jestli bys mohla zvážit prozkoumání možností v novém městě. Tvoje designerská firma má kanceláře v San Francisku. Zmínila jsi, že chceš změnu prostředí. Sáhl jsem po její ruce, ulevilo se mi, když ji nestáhla. Žádný tlak, žádné požadavky, žádná očekávání, jen možnost. Chvíli byla ticho, pak se usmála. Víš, co na tobě nejvíc oceňuji, Jakube? Nikdy se nesnažíš ovládat příběh. Předkládáš možnosti a respektuješ mou svobodu volby. Je to ano? Je to, dej mi to promyslet. Ale přikláním se k ano. O 3 týdny později, když jsem balil svůj byt, mi přišla zpráva od Amálie s žádostí o setkání. Proti mému lepšímu úsudku jsem souhlasil s kávou na neutrálním místě. Zvědavost víc než cokoliv jiného mě donutila souhlasit. Co by mohla chtít teď, když byl rozvod finalizován? Dorazila o 20 minut později, mocenský tah, který jsem poznal z obchodních jednání. Vypadala hubenější, než jsem si pamatoval, s tmavými kruhy pod očima sotva zakrytými make-upem. Její oblečení, vždy bezchybné, na ní viselo mírně volně. Vypadáš dobře, řekla, když jsem si sedl naproti ní. Díky. Ty taky. Zdvořilá lež přišla automaticky. Zamíchala svou latej, oči skloněné. Slyšela jsem, že se stěhuješ do San Franciska. Novinky se šíří rychle. Udržoval jsem hlas neutrální, přemýšlel jsem, jak objevila mé plány. Jede s tebou? Otázka měla pod svým neformálním doručením ostrý nádech. Není to důvod, proč jsi mě sem pozval, lásko? Povzdechla si, ramena se jí mírně propadla. Ne, není. Chtěla jsem, nevím. Uzavřít to. Myslím, že uzavření by vyžadovalo uznání toho, co se skutečně pokazilo. Nemohl jsem skrýt skepsi ve svém hlase. Máš na mysli mé kontrolující chování? Udělala vzdušné uvozovky kolem slov, její tón byl posměšně obranný, mimo jiné. Odolal jsem nutkání elaborovat. Jsme tuto hádku příliš mnohokrát předtím. Na okamžik byla ticho, studovala vzory pěny ve své kávě, pak hlasem sotva nadšepot. Miloval jsi mě někdy, Jakube? Opravdu jsi mě miloval? Zranitelnost v její otázce mě zaskočila. Samozřejmě, že ano, celým svým srdcem. Pak proč to nestačilo? Proč jsem nestačila? Pečlivě jsem zvážil svou odpověď. Nešlo o to, jestli jsi byla dost nebo ne. Šlo o to, jak jsme spolu komunikovali, jak jsme řešili konflikty, jak jsme respektovali nebo nerespektovali vzájemné hranice a sny. Pomalu přikývla. Chodím na terapii, myslím, rychle dodala upřesnění. To je dobře. Jsem rád. Myslel jsem to upřímně. Říká, že mám problémy se zanecháním kvůli tomu, že mě opustil otec, že se snažím ovládat situace a lidi, protože se bojím, že budu opuštěna. Její prsty sledovaly nervózní vzory na stolní desce. To dává smysl. Přiznání vysvětlilo mnohé, ačkoliv to neospravedlnilo způsobenou škodu. Její oči se setkaly s mými, plné neslzujících slz. Milovala jsem tě, Jakube, svým způsobem. Jen jsem nevěděla, jak milovat, aniž bych pohlcovala.
Poprvé po měsících jsem cítil skutečné spojení s ženou, kterou jsem kdysi zbožňoval. Doufám, že najdeš svou cestu, Amálie. Opravdu. Natáhla se přes stůl a krátce se dotkla mé ruky. Buď šťastný, Jakube, i když je to zní. Okamžik zranitelnosti netrval. Když jsem se zvedl k odchodu, její výraz se znovu stvrdl. Slyšela jsem, že vaše společnost znovu rozšiřuje asijskou divizi. Jennifer musí být nadšená z dalších mezinárodních cest. Zavrtěl jsem hlavou a odmítl se nechat nalákat. Nashledanou, Amálie. O 2 dny později jsem obdržel sérii stále frenetičtějších zpráv od vzájemných přátel. Amálie utrpěla úplný meltdown na oborovém gala večeru, veřejně obvinila Jennifer z toho, že zničila naše manželství a mě z podniku sabotáže. Vrhla drink na Jenniferinu tvář, než ji ochranka odvedla. Videa incidentu se virálně rozšířila v našich profesních kruzích. Zazvonil mi telefon. Volala Kate. Už jsi viděl, co se stalo? Zeptala se bez úvodu. Slyším útržky. Co přesně udělala? Kate si povzdechla. Je to špatné, Jakube. Zjevně vypila příliš mnoho šampaňského a začala říkat komukoli, kdo poslouchal, že jsi s Jennifer spikli, abys ji odstranili z tvého života, abys mohli být spolu. Když se Jennifer snažila bránit, Amálie jí hodila celou sklenici červeného vína, zničila drahé šaty a způsobila scénu. Byla požádána o přerušení činnosti ve své firmě. Zavřel jsem oči. Směs komplexních emocí mě zaplavila. Lítost, zbytky viny a úleva, že už nejsem zodpovědný. Za zvládání Amáliny nestability. Je tu ještě něco, pokračovala Kate váhavě. Zřejmě řekla několika hlavním klientům, že falšuješ finanční zprávy pro asijskou divizi. Tým pro styk s veřejností vaší společnosti už vydává popření, ale. Špína se lepí. Dokončil jsem myšlenku. Musím zavolat Richardovi. Můj šéf byl překvapivě chápavý. Víme, že je to nesmysl, Jakube. Její důvěryhodnost je poté veřejné podívané pryč, ale možná urychlete váš přesun do San Franciska. Dejte všem trochu prostoru. Jak můj taxík projížděl madridským provozem směrem na schůzku s právním týmem společnosti, sledoval jsem známou panorama. Madrid byl kulisou pro mé největší triumfy a nejbolestivější neúspěchy. Teď by to bylo prostředí pro něčí jiný příběh. Můj teprve začínal znovu. 5000 kilometrů daleko. Můj telefon zazvonil zprávou od Kate. Právě jsem dala výpověď. San Francisco, tady jsme. Oddělené byty, i když. Alespoň zatím. Usmál jsem se, srdce lehčí, než bylo roky. Zatímco se Amálie sebezničovala, lpěla na příběhu, kde byla obětí, já jsem se posouval vpřed k životu, kde láska nevyžadovala podřízení, kde partnerství znamenalo skutečnou podporu, ne kontrolu maskovanou jako starost.